Já vás zdravím. Dnes máme sobotu, 13. července 24. A já jsem celý den odpočívala, nic jsem nedělala, jo? Ani šití, nic, prostě horkost. Ano, manžel na mě pokřikuje, ani vařit, ani umývat nádoby, nic, všechno dělal můj muž. Ano. Ano, dělal všechno můj muž. Já jsem opravdu chodila jenom do sprchy, do moře a zase jsem jenom ležela, prostě nic jsem nedělala, protože je horko, strašně, furt je tu horko. Kdybychom uvítali trošku ochlazení, není. Ale chtěla jsem reagovat na dotazy v komentářích. Jedna divačka mi psala, že čím se mažu, abych se nespálila. Já se nemažu vůbec ničím. Protože já nemám ráda prostě něčím se natírat. Představa, že si mažu celé tělo nějakým mlíkem. Já to nemám ráda. Maximum, co zvládnu, tak je, když je olej na opalování ve spreji. Takže to na sebe nastříkám, to jako ještě dám, jo. Jenže to stejně vydrží chvilku a pak vlezu do vody a zase to můžu dělat znovu, jo. Takže já to řeším tak, že co jsme tady v Chorvatsku, jsem se prostě ničím nemazala. Já prostě chvilku jsem na slunku, když je mi to příjemné, a potom se schovám do stínu. Takže se nelehnu si na lehátko na pláž a neopíkám se, jo. Já mám z toho celkem jako respekt, já nemám moc pigmentu, že bych se někdy jako nějak moc opálila, to se mi nestává. Výjimka byla jediná a to bylo v Thajsku. To taky jsem se tak jako schovávala ve stínu, když to bylo už moc. A to jsem přijela domů a byla jsem opálená, snad poprvé v životě, jo. My vždycky každý rok, když přijdeme z dovolené do práce, přijdu, tak moje sestřička je černovlasá a ta je opálená úplně luxusně. A já jako možná trošku, jo. No a pacienti tak jako upřímně někteří, a vy jste taky byla na dovolené, a no, taky v Chorvatsku, vy jste byla u moře, jako bych to nepoznala, a já no, já se jako málo opaluju, jo, takže vás takhle jako někdy potěší. Takže já se jako neplánovitě nechci být jako hnědá, jsem trochu opálená, to zase jo, ale nemažu se a prostě, když to cítím, že už jako stačí, tak prostě zalezu do stínu. Takže tady u karavanu jsme věčně pod střížkou, pod pergolou, pod markízou, chci říct. A když to speče někde z boku, tak si tam dáme nějak ručník, pověsíme, aby nás to neopíkalo. Už jsem se několikrát jako slušně spálila. A není to dobrý, není to dobrý, bolí to spálit si záda třeba a ze zadu nohy a potom jet domů. Zažila jsem to v autobuse, není to dobrá věc, takže se spálením já mám respekt. Co jsem akorát teď pochopila, my jsme vždycky kupovali sebou na dovolené panténou, tu pěnu, protože nic lepšího jsme neznali. A jako to funguje trochu, dáte si tu pěnu, ta se tak jako postupně za chvilku ztratí, trochu to pomůže, ale jako teď už si troufnu říct, že dvakrát žádná sláva, že co jsme koupili v tom Thajsku, aloe vera, takový zelený chladivý gel, takové velké balení, tak to teda funguje jakože hodně dobře, daleko líp než ten panténou. Že cítíte, že jste to přehnali na ramenou, že jste jako chycení a už to večer začíná jako i jakože pálit, natřete se a prostě nic, jo. Takže toto jsem pochopila, že ten gel aloe vera, že je jako lepší. Takže to je s tím natíráním, kde se prostě nenatírám, jo. Potom divačka mi psala, že viděla video to podkasané tričko. A ptala se, proč používám diferenciál 1,3 na overlocku. No a já jsem z toho pochopila, že divačka asi nechápe, co to je diferenciál.
diferenciál si můžete nastavit na tom svém stroji, buď na nulu, N, tam je vždycky jako neutrální, jo. A nebo to jde do plusových hodnot, 1,3, 1,5, myslím, tak je 1, nevím, jde to až ke dvou, jo, takhle to jde nahoru ty čísla. A nebo jdou dolů ty čísla, 0,8, 0,6. A teď, když máte látku, která nepruží, tak šijete na tom neutrálu. Plátno třeba, jo? Když jsem šila tu Halenu operační své dceři z plátna, které nepruží, tak jsem používala ten neutrál. Když šiju nejčastěji z upletu nebo z něčeho prostě pružného, tak vždycky ten diferenciál si dejte do těch plusových hodnot. Já to mám nejčastěji na 1,3. A je to proto, kdybyste šili na neutrálu, tak se vám to bude roztahovat. Zkuste si to. Sešijte dvě vrstvy upletu, jakože šijete šef normální, změřte si to předtím a změřte si tu stejnou délku po sešití švu a zjistíte, že se vám to roztáhlo. Takže byste, kdybyste to šili v pořád na neutrálu, tak to máte roztáhlé ty švy, delší, jo, než mají být. Takže já dávám 1,3. Jsou i látky, kde musíte dát větší, ten diferenciál 1,6, ale to chce vyzkoušet. To, když máte nějakou látku, kterou neznáte, tak si na nějakém odstřižku dva díly k sobě změřte si to nesešité, třeba 10 cm si tam zaznačte, dvě čárky, jo, aby to bylo 10 cm mezi čárkama, pak to sešíte a změřte si to. A zjistíte, že to je víc, než bylo 10. Takže si to znovu sešíte diferenciálem 1,3, změřte. Když to bude zase víc než 10, tak si to sešíte diferenciálem 1,6. A třeba už to bude těch 10, jo? To chce takhle vyzkoušet, abyste neměli ty švy prostě natažené. A to vlastně ten diferenciál ovládáte dole pod patkou, jsou ty zoubky, které se posunují, které vám posunují tu látku. A jsou zoubky přední a zadní, tak to většinou bývá. A ten diferenciál vám určuje, jak se ty přední a zadní vůči sobě pohybují. Když se budou pohybovat úplně stejně, dopředu, dozadu, jo? Stejnou rychlostí, stejnou vzdálenost, tak to budete mít ten neutrál. Když se vám ty přední budou pohybovat trochu rychleji, častěji než ty zadní, tak se vám ta látka bude jako ten úplet, aby se neroztahoval. A naopak, když byste měli látku, kterou chcete roztáhnout při sešití švu, tak si dejte ty menší hodnoty toho diferenciálu, ty 0,8, 0,6, jo? Taky jsou na to indikace, kdy toto je vhodné použít. Takže toto je k otázkám. A ještě byla jedna otázka, kde mám umístěnou tu kameru. Když jedu na koloběžce, já si ji dám za horní díl plavek. Prostě si zaháknu, zastrčím mezi prsa, jo? No, já to nenatočím. No, napadlo mě jedině v zrcadle, byste to mohli vidět, jo? Protože když tu kameru točím, tak tu kameru nenatočím, že? Takže takhle to mám umístěno. A jinak místo mě nenapadlo, taková ta čelovka mám. Ale to je takové zařízení tady, že vypadám jak horník, jo, když jde fárat, takže to, tady by se asi všichni hodně smáli, kdyby mě viděli v tom, takže to, já jsem to ani neviděla na nikom, že by měl kameru na hlavě, jo. Může vám to taky sklouznout, když mám vlasy, to je jedna věc, a jako pohnu takhle hlavou a já vůbec nevím, co točím, jo, takže to vozím prostě, tady to vozím za plavkama. Takže toto jsem vám chtěla říct. A co dnes můj manžel vařil? Můj manžel, jo? Tady on to slyší, takže já to schválně zdůrazňuji. Měli jsme mrkev, takže udělal dušenou mrkev. Mňam, mňam, mňam. Výborná mrkvička byla. Vařený brambor k tomu. A do té mrkve udělal kuřecí prstní řízek jeden na kostičky. Takže jsme k tomu měli trochu masa. A polívku vzal ze sáčku polskou nějakou hřibovou a akorát do ní přidal, předtím podusil, co jsme měli, zbytek těch žampionů ve vaničce koupených,
Tak to nakrájel, podusil na másle a přidal do té polívky, takže to bylo dobré. A k tomu, a to bylo dobrý nápad, jo, to by mě napadlo, jednu bagetu jsme ještě měli, tak nakrájel na kolečka a v tom topinkovači opekl a potřel to lehce. Mám česnek se solí koupaný normálně u nás, skleničku. To je dobrá věc, já to mám doma vždycky koupené a když mi to dochází, tak jdu do Kópu, do bývalé jednoty v Opavě. A tam to stojí, stávalo to 20, možná už to stojí víc, nevím. A tam koupím prostě 4 skleničky a mám to na jak dlouho. A já ten česnek s tou solí často používám, polívky tím dochucuju. Takovou bramboračku, těsně před koncem, to je dobré, i frankfurtskou, ale musím na to myslet už na začátku, že tam nesmím dát už sůl, jo? Protože bych to přesolila, kdybych to tam dala ten česnek se solí nakonec. Takže toto jsem vám chtěla říct, co bylo dnes na oběd. A určitě jste si všimli, co mám na sobě. To jsou šaty z viskózy za 30 minut. Na kanále mém video je návod přímo. Je to viskozový úplet a já je tady nosím a není nic lepšího. Dívejte, takhle. Na to horko fakt není nic lepšího než viskozový úplet. Já jdu do sprchy, sundám šaty, celá se studenou vodou. Hned si ty šaty obleču a jdu ke karavanu a to pomalu uschne a už jsou teď jsou třeba ty šaty už suché a za chvilku půjdu zase, jo. A opravdu to chladí, takže kdo máte viskozový úplet, ušijte si úplně jednoduché šaty, tady ten výstřih je třeba dost velký, jo, ale tak jako do toho horka, do karavanu se to hodí. Kdybych to chtěla nosit asi doma, možná bych si ušila trošku menší ten výstřih. Jo, jenom takhle spadený rukávek, nic moc, jo. Jenom zahnuté coverlockem. Fakt nic zvláštního na tom není. Uděláte si je úplně rovné, nebo trošku průjmuté v pase. Hrozně jednoduché, rychlé. Když budete mít nějakou takovou efektní, fajnou vzor, tak naděláte parády. Takže toto já tady nosím teď, když jsou opravdu ty obrovské vedra. A ještě mi jedna divačka psala, půjdu někde na slunko trošku, jo. Ještě mi jedna divačka psala, že má ode mě tašky a že jim říká, že to je kouzelná taška. To mě potěšilo, že má jednu v batohu a jednu v kabelce. Já je mám taky. Já mám v kabelce 2, jsem nosívala, protože jsem zjistila, že jedna je málo. Teď tam mám, myslím, 3. Protože když vlezete do marketu, máte plný vozík, tak to potřebuju 2. Do jedné dávám takové ty tvrdší věci, do druhé ty, co se nechcu, ať se zmačkají, jogurty a tak. A potom třeba jdu ještě do jednoho obchodu a najednou nemám tašku, jo. Takže proto mám v kabelce 3. Moje sestřička, když pracujeme a někdo něco platí, nebo prostě musí vlézt do mojí kabelky pro nějaký, buď pro peněženku, nebo třeba razítko, já jsem zapomněla v kabelce, tak já říkám, jo, tam vemte to tam z mojí kabelky, tak ona pak přijde a směje se a říká, že vy máte plnou kabelku kabelí, co se vám tam ještě vejde, jo. Takže to se vždycky smějeme. Takže kdo jste tu nový na kanále, jste mě dřív ještě nesledovali a nevíte teď, o čem mluvím, o těch taškách, jo. Já jsem to nazvala super taška. Je na to video, kde to ukazuju přesně, jak to vypadá, jak se to skládá. Video se jmenuje Super tašky. Najdete to na mém kanále, když napíšete nahoře super tašky, tak vám to video vyběhne. A já tady pod toto video dolů, jak je více, jo, popisek pod videem, tam budete mít více, tak na to klikněte a tam se dozvíte, co je v tomto videu, jo. A nic zvláštního se nedočtete, ale já tam napíšu ten e-shop, kde ty tašky můžete si koupit. Cena je 200 za kus,
pořád stejná. Já vždycky oni to zdražujou, jo, ty látky, potvory, ale já tak jako vychytávám, když mají nějakou slevu, tak to prostě nakoupím ty látky, abych mohla zůstat pořád na této ceně, nechci zdražovat. Popruhy taky šly trochu nahoru, ale trochu to nebudu kvůli tomu zdražovat, jo. Takže kdo chcete, tak objednejte, ale buď přes e-mail nebo přes e-shop, to je úplně jedno, jak chcete. Ale můžu vám to poslat až 22., když budeme doma už v práci, jak budu, tak vám to můžu poslat, jo. Takže pokud to objednáte teď, tak budete muset počkat až do příštího týdne, až jak budeme doma. A ještě chci říct pro diváčky ze Slovenska, kdo si objednáte na e-shopu nebo přes e-mail, to je jedno, neplaťte to tak, jak vám ten e-shop pošle údaje fakturační, protože byste tam měli poplatek nějaký za ten převod, za tu konverzi měny, jo. Už se to stalo, poplatek byl strašný, takže to bylo hrozné, takže proto jsem zřídila si účet na UFIO banky v eurech. Takže neplaťte to a já vám na e-mail pošlu údaje, ten IBAN, jak se to platí ze Slovenska v eurech, ať nepřeplacíte nic víc, jo. Takže to je jenom informace pro diváčky ze Slovenska a zase pro ty, kdo mě nesledují déle, protože toto já už jsem říkala. Já se nechci opakovat, ale jsou lidi, kteří ten kanál mi objeví fakt teďko někdy, díky těm videím z Chorvatska a neví, o čem mluvím, tak ať to víte. Takže v popisku dole pod videem bude ten e-shop, jo. A je 7:00 večer, venku pořád teplo a já jsem si vzala kruh a jedu se spláchnout do moře. A protože jsme vedle umývárek, tak jsem si řekla, že půjdu před zrcadlo. A dívejte, takhle, je to vidět, takhle prostě pojedu a budu natáčet. A naštěstí tam, co si mám, takže se mi to nebude ginglat moc do strany. Je to vidět? Asi jo. Takže jedeme. Vzala jsem kruh. Včera můj muž koupil takový perfektní velký kruh. Je to jako donut. A byli s tím už... Já jsem s tím byla včera. Můj muž s tím byl včera s malým venku v moři. A je to bezva. Takže já to takhle nějak, jo, to půjde. Doufám, že to nebude bránit výhledu. Takže se projedeme. Už vypadá, že to sluníčko trošku začne zacházet. No ale ještě peče, jo, a to je fakt 7 večer. A včera jsem byla taky, asi až v 8. A to bylo super. Taky už málo lidí, taky už to, no, moře teplé, jo, ale dobré. To je tak příjemné, jak to kolem vás fouká ten vítr, když tak nic nejede honem, než to auto přijede, tak. Tak, kolik mě to změří? Je tu povolená 20 a já když jedu, tak 77, 66, no tak teď jim to asi trošku blbne, ale my vám tak, no pod tu 20 jezdí vám rychlost. Tady ta koloběžka umí maximálně 25, takže to je ta dobrá varianta, že nemusíte mít to povinné ručení. Můj muž, co má tu silnější, tak si to zařizovalo, to povinné ručení, takže to má. Jak to muselo od nějakého data být. Tady je teď příjemně chládeček, jo? V tom stínu je to perfektní. Taky Češi, jsem slyšela. Tak.
a zamkli nám závoru, vidíte, dali dolů závoru, takže musíme to takhle objet. Dva týdny vydržela otevřená a teď je už dole, ale to nevadí, vždycky to objedeme. A lidí je tu pořád hodně, jo, vidíte. Plná pláž, voda ve sprchách jenom čurkem. Ale ráno to teče dobře a přes den už ne. Tak, vypneme kolobku. A jdeme do moře. Půjdeme tady v té půlce, tam nejsou tolik lidí. A já si nechám boty tady, protože v tom kruhu nepotřebuju, nemusím chodit pod ní jenom. Teď je to slunko hrozně nízko, vidíte? Ale ta kamera dobře proti tomu slunku točí. Já to tady vidím, že tam skoro není nic vidět, ale potom, když se na to dívám, tak dobré. Ale klouže to, jo? Tady je to porostlé takovýma řasama, takže to klouže. Ale to zábradlí je dobré. Tak a už budeme na konci. Jo. A já si dám. Já si dám do kruhu, dívejte. Hvězda, jo. To je boží. A včera jsem plavala v tom kruhu, jakože dál od břehu, protože tady je, zkusím, teď jsem, dívejte, jak jsem daleko, kousek, moje nohy, tak teď třeba ještě dosáhnu, ale když za chvilku, už nedosáhnu. A když plavete ještě dál, tak je ta pauza, kdy nedosáhnete a potom najednou dosáhnete a je písek. Já jsem včera plavala a zkoušela jsem, jestli už dosáhnu, jestli už je ten písek a furt ne. Takže buď jsem už to přeplavala, anebo jsem tam ještě nedoplavala. Zkusíme teď. Nedosáhnu a dole je to chladné, tak to je příjemné. Tak zkusíme ještě dál. Kdyby tu tak byli nějací lidé, kteří jakože stojí, tak bych se podle nich mohla orientovat. No, poplavu a vyzkouším, jestli najdu to místo, kde budu jakože se dotýkat země. Ne, stále se dotýkám. A to je balada. Dívejte. Teď si připadám jak ti duchoci. Jak na těch lehátkách nebo v těch kruzích. A je to dobrý. Kdo má nějaké lehátka, máme. Taky koupené nedosáhnu. Jdeme dál. Ale nebrali jsme to, já nevím, v jakém je to stavu, jestli bych musela doma nafouknout, že? Taky dobrá rada. Ale my jsme už taky vezli lehátka, nikdy jsme nenafoukli, tak jsme na to prostě kašlali. My máme doma dokonce i paddleboard, jo? A jednou ho měla jedna dcera, po druhé druhá dcera počený a my jsme ho snad ještě nepoužili. Loni jsme ho sem vezli. A jak jsme ho složený dovezli, tak jsme ho zase odvezli, protože bydlíme daleko od moře. Stále nedosáhnu, jdeme dál. Takže přenášet ho k tomu moři, to bychom potřebovali nějaký vozíček. A ten nemáme. Kdo je tady hned, bydlí u moře, tak to má jednoduché, to dva přenesou, ale kus to nosit se nám nechce. Jinak těch videí teďkom z toho Chorvatska je úplně hledím. Strašně moc slednutí. Vysoká sledovanost.
Tak jsem ráda, že se vám líbí, jak točím tady od moře. Nedívejte, už jsem jakože daleko. Taky nohu mají, tak si já zkusím. A stále nedosáhnu. Já si myslím, že to bude jako včera, že budu plavat až k bojkám a že to místo prostě nenajdu, kde je ten písek. Ne, nedosáhnu, ne. No nic, dáme to ještě kousek. A když se dívám do moře, tak není vidět. No, takže to mi taky nepomůže. Zkusíme teď. Ne, vždycky já to asi nenajdu. To místo, buď jsem už to přeplavala, nebo tam ještě nejsem. A když to nenajdu, nic se neděje. Aspoň si tady zakopu trochu v kruhu. Jinak já nejsem jako takový plavec, který by se plavat umím, ale nemám tu výdrž, nemám tu odvahu pustit se. Nedosáhnu. Nepustím se prostě takhle daleko bez kruhu, protože vím, že bych to třeba neudýchala a neměla bych síly se vrátit zpátky, takže to ne. Jinak tady už jsou, vidíte, blízko, tady je ta loď. Tady už jsme, tady jsou taky ty čluny. Stále nedosáhnu a to už jsme u bojek. No, tak jsem to přeplavala, nevadí. Tak se daleko. Tady je to krásné, jestli to vidíte, tady je pláž, pak jsou stromy a nad nimi úplně v dálce jsou hory. To je nádhera. Dívejte, vlny. Úplně minimální. Jak se to sluníčko odráží. A když jsme tady, poplaveme k těm bojkám. Já stále nedosáhnu. Já to neumím najít, to místo, kde se dá stát, nevadí. Takže důkaz, doplavali jsme k bojkám. Tak tady je špagát. Jo, byli jsme zde. Tady vám natočím bojku. Tak, byli jsme u bojek. A poplavem zpátky a já poplavu pozadu. Takhle si lehnu. To je paráda. Ale já bych měla šít, děcka. Leží mi to tam rozešité dvoje boxerky. A leží tam. Asi teď večer, jak už nebude takové horko, tak se do toho pustím na paddleboard, jak jsou tu. Škoda, že to nejde zaostřit, přiblížit, že bych vám to ukázala. Aspoň si trošku zakopu nohama, aspoň nějaký pohyb. Jede nějaký sun. Jsou na něm dva lidi. Hmm.
teď by byly dobré ploutve. To by se rychle kopalo. Náš malý, jak pořád hledí na ten Titanic, už to viděl několikrát, tak si tak říkám, utopit se v moři nic moc teda. A to tady, to je teplé, jo? Tam v tom severním Atlantiku, děkuju pěkně. Chudáci lidi. A nejhorší, že to nebylo největší neštěstí, že? Akorát se o něm nejvíc mluví. Hrozné. Yeah. No, ještě vám můžu říct, ať vás trošku pobavím, co tady tak dělám, když nic nedělám. Tak jsem... Když jsme sem přijížděli, tak jsme si pouštěli... Tady jsou děcka, vidíte? Na paddleboardu za mnou. Když jsme sem přijížděli, tak jsme si pouštěli v autě písničky Štěpána Kozuba. Krásné, si puste, kdo to neznáte. Na YouTube toho je hodně, Štěpán Kozub a písničky nějaké. Kdo se chcete zasmát, tak si puste i nějaké jeho video, kde on mluví. Hodně dobré, ale musíte chápat ten trošku ostřejší humor, jo? Ale jako mi se to líbí, jo? Potom, teď třeba se si pouštím hodně scének s Izerem, jak vykládá vtipy, jak některé vtipy znám, některé ne, tak některé jsou hodně dobré, tak to se jako tím bavím. A ještě něco jsem si pouštěla. No samozřejmě ty šicí videa, to mi tam skáče pořád, jak na YouTubeku, tak na Instagramu. Instagram mám, pořád se mi tam přihlašují noví sledující. Vždycky, já už jsem tam asi rok nic nedala, jo. Já vždycky udělám video na YouTube a než vytvořím tu miniaturu, než to stáhnu, než proběhnou kontroly, než to všechno sestříhám, nachystám, zveřejním, tak už se mi nechce dávat něco dalšího na Instagram. Takže to je ten důvod, proč tam dlouho nic nového není. Co jsem ještě poslouchala? Já si vzpomenu potom. A už jsme, dívejte, už jsme skoro u břehu. Ještě se otočím na záda. Dívejte, za chvilku už budeme u zábradlí. Jo, trefili jsme tu trasu celkem dobře. Jinak můj muž teď na internetu hledá, sleduje, zkoumá, študuje klimatizaci do karavanu. Tam je, jo, v kabině. Ale když chcete vychladit vzadu ten prostor, kde se bydlí, tak to je problém. Chceli byste pustit auto, zapnout normálně klíček, a to by vám chladilo. Ale že existuje i něco jiného, co zapne do zásuvky, tak on to teď jako studuje, jo. Tak, moje krásné kočkové cukle, kočko cukle, neboli pantofle, neboli na zouváky. Tak, teď ze sebe nějakým způsobem dostanu. No já ještě trochu přibrat, tak to asi nepřetáhnu ten kruh. No. Děcka, takže takhle daleko. Já jsem ještě letos až k bojkám neplavala. Takže díky za ten kruh.
doufám, že ten pán za mnou není Čech, jo? Už jde pryč. Já jsem to netočila. Ale on se sprchoval. A tak jako poctivě. Tou rukou do těch trenek. Mně to přijde strašně vtipné, jo? Jak ti chlapi to tam jako přerovnávají a... Já nevím, my ženské, kdybychom tady si začali hrabat v plavkách, co by jako okolí, to by byly opravdu nevěřící pohledy. Já to jenom tak na okraj, jo? To mě tak jako někdy pobaví, takové občas to zahlédnu. Tak, koloběžka je na svém místě. Zapneme. Umístíme kameru do držáku, který už víte, jak vypadá. Tak, holky, já nesmím zhubnout, protože jak se mi ztratí prsa, tak já tam tu kameru prostě nebudu moc mít. Takže další důvod, proč se normálně najíst, jo? Člověk si musí hledat takové jakože důvody, proč jako nemusí až tak hubnout. Tak a teď tady bude fronta v tom zúžení, to nevadí. Paní přede mnou má pěkné šaty, vidíte? Jde vidět? Takové jako drhané. Takhle na ty plavky, to je super. Je to vidět? Pěkné, moc pěkné. A ta bílá barva na tom opáleném těle, to je hodně pěkné. Je, a už jedeme, a jak jsem mokrá, a jak to tady fouká, to je perfektní. Je. Jinak máme tu čokoládu jednu v ledničce. Jeden proužek asi jsem snědla a to tam je, jo? Takže není to tak, že bych měla tady potřebu sladkého. Ne. A náš malý taky. Dostal minionky a ty tam jsou. Myslím, jeden kousek mizel a jinak tam prostě jsou v té ledničce. Ta lednička je dobrá, no. To ti, co jsou vedle nás v tom stanu. Nevím, jestli mají nějakou ledničku v autě. A tady v tom horku... To byste museli koupit opravdu jenom to, co ten den sníte. Protože jinak by se vám to zkazilo, že? O, to je super, jak to fouká. No a jinak mám v hlavě zase tím, jak nechodím teď do práce a mám čas, aby můj mozek jako se věnoval šití. Tak zase už mám v hlavě, co chci šít. Doufám, že to nezapomenu do té doby, než přijedem domů. Úplně jednoduché šaty. Není to vyloženě na koso stříhané, ale je to tak jako velice šikovně. No a však uvidíte. Ale první, co až přijedu domů, musím dotočit video ty šaty z toho hedvábí. To už mám ustřižené, nakreslené, kde to budu sešívat. Ustřižený šikmý proužek z jiné látky mám, protože z té látky, z toho hedvábí, tam nemám kde odstřihnout, jo? Takže tam z toho nezískám žádný odstřižek, šikmý proužek. Ale já jsem našla doma jiné hedvábí, takže z toho mám ustřižený šikmý proužek. A takhle to skončilo. Takže musím olemovat ten výstřih, sešit ty boky na ramenách. To chci udělat tak jako trošku jinak. To tam asi neměli, podle mě na ramenách oni nesešívali nic, oni to jenom přehli. Ale já to nechci mít jako takové trčavé. Takže to chci dodělat, došit ty šaty z toho hedvábí. Už jsem doma, jo. Dáme to uschnout, ten kruh. A potom mám doma i viskozové plátno s viskozovou tkaninu. A z té chci dělat ty šaty, které mám teď v hlavě. A teďka už tady chystá něco na večeři.
Já jsem si pěkně zaplavala. Takže to bude už asi pro dnešek všechno. Ať to není zas tak dlouhé, to poslední video bylo hodinu, což je hodně. Takže já vás nebudu dlouho dneska zdržovat. A pokud mě zase něco zajímavého napadne, tak vám natočím. Mějte se krásně, užívejte si léta. Snad ty horka trochu poleví. A děkuji moc za krásné komentáře. A budu se těšit brzy na viděnou.